Já jsem hodně takový přemýšlivý, si myslím, takže tu hlavu mám v uvozovkách zanesenou často hodně myšlenkama. V tom pianu je skvělý to, že když se člověk nesoustředí, tak pořád dělá chyby. A říkám, čistí mi to hlavu. Czech midfielder Lukáš Provod is thriving for Slavia Praha in the UEL. But it's a talent for music that helped him through the toughest moment of his career in 2021. Tak hraní na piano jsem se dostal po tom mém velkém zranění, kdy jsem si přetrh křižový vaz a sousedi vlastně jsou muzikanti, tak mi půjčili elektrický klávesy. To byla ideální příležitost na to si vyzkoušet něco nového a chytlo mě to. Vedle té rehabilitace jsem nic moc nedělal, takže po odpolednech, tak jsem mohl si zahrát na piano a bylo to pro mě takové zpestření. Tý hlavě uspořádá ty hodnoty a úplně jinak, než tomu bylo do té doby, protože do té doby byl převážně fotbal. Soustředil se na to a věřil tomu, že se nemůže nic stát a když se něco takového stane, tak samozřejmě vidí, jak důležitá je ta opora v té rodině. Having spent his early career in his hometown of Plzeň, Provod moved to Slavia in 2019 and is settled into life in the Czech capital. Nacházíme se v Grébovce, což je oblíbený park, kam se ženou rádi chodíme. Je taky klidný místo, není tu moc lidí, takže po těch náročných zápasech a tomu, že jsme pořád pod drobnohledem, tak tady si člověk odpočine a je tu klid. Kam? Na ten dům. Jo, tady vlastně to je jediné místo bejku, kde je vidět ten dům trochu. Na Prahu se zvyká snadno, protože je to fakt krásné místo a město a je tady všechno, co člověk a fotbalista potřebuje, tak tady je, takže mám Prahu moc rád. In what has been a successful UEL campaign so far, Slavia finished top of their group, garnering praise for their high-scoring attacking performances. Správný, musíme být nastartovaný. All under the guidance of longtime head coach Jindřich Trpišovský. Dobrý, jo, jdeme, první rozehrávka, jo, od Jindry. Normálně mrtvý balón, jo, první rozehrávka. Tak trenér Trpišovský je fantastický, myslím si, že tohle je jeho doména, že dokáže vytáhnout hráče, o kterých málo kdo ví a dokáže z nich udělat lídry nebo dobrý fotbalisty a posunout je na ty jejich kariéry. A... Myslím si, že ta jeho filozofie je zřejmá, že to posunulo samozřejmě celý český fotbal k tomu, že se hraje ve vyšších intenzitách, že všichni ty hráči jsou dobře připravení. Je to, myslím si, ta soutěž mnohem atletičtější než bejvala. A myslím si, že je to tak, že ten trenér se snaží nás připravit fyzicky tak, aby jsme byli trochu jako motorky nebo roboti a byli schopni běhat prostě klidně 120 minut naplno. A... Stačí, dobrý. Awaiting Slavia in the round of 16 were seven-time European champions Milan. And Provod and his teammates travel to Italy this week for their first leg encounter. Co se týče fyzičnosti nebo fyzicky je to hodně náročný, protože člověk nemá ten rytmus, pořád se to mění trošku i časové zóny, mění se spánkový režim hodně. Yesterday's
na druhou stranu v té Evropě chce být každý, my si každý ten zápas užíváme a těšíme se na to extrémně a jsme strašně rádi, že v té Evropě můžeme být. Sezóna je náročná. Řekl bych, že ta sezóna určitě je úspěšná, protože jsme postoupili z prvního místa do Evropy, nebo z prvního místa skupiny Evropské ligy. A teď to půjde do finále a na nás je, aby jsme to dotáhli a tu sezónu udělali ještě o něco úspěšnější. Protože vždycky rád s trenérem Trpišovským vzpomínám na to, že vlastně asi 3 týdny po tom, co jsem přestoupil do Slavie z Českých Budějovic, tak jsem vyběhl na San Siro. Vůbec jsem na to nebyl připravený, protože ten stadion byl obrovský a já jsem vlastně, nevím kolik, 2-3 měsíce zpátky hrál druhou ligu a chodilo na nás, nevím, 300 lidí. Takže věřím tomu, že i ten můj osobní progres bude vidět a i ten progres Slávy, že už tu v té Evropě ty zkušenosti máme a že se s tím poperem dobře. Lukáš je právě, věřím tomu, že bude takovým jedním z nositelů té mentality toho nového týmu. To vlastně v té vrcholní top formě zabrzdilo to nejtěžší zranění v podstatě ve fotbale, který existuje a myslím si, že teď už má i v téhle sezóně takový náznaky vysprávy v zápase s AS Řím. Věřím tomu, že to bude jeden z tahounů vlastně tady toho nového týmu, který se teď buduje. Myslím si, že když už jsme se dostali takhle daleko, tak samozřejmě člověk si to užije už jenom tím, že tam je, už jenom tím, že letíme do Milána a budeme trénovat na San Siro prostě den před zápasem. Tak to jsou možná momenty, kdy si to může užít a může si trochu se zamyslet nad tím, co dokázal, ale v tom zápase musí být 100% připravený a koncentrovaný. Provod and Slavia arrived at San Siro on Thursday night with history not on their side. Having not won in all 8 of their previous visits to Italy in UEFA competition. Whilst for Milan, it was 6 home wins out of 6 against Czech opposition. Omens against them. But the visitors were full of belief. The opening exchanges were intense and fiery. And with just a quarter of the match gone, that intensity boiled over. El Hadj Malik Jouf saw red. Milan now with a man advantage and a renewed vigor. A 14th goal of the season for Olivier Giroud. But Slavia were not deterred. The sweetest of strikes by David Dudera. Milan's lead gone in less than 2 minutes. Despite the setback, the Rossoneri pushed to make the man advantage count. Tijani Reinders powered home. And Milan were not done there. Ruben Loftus-Cheek, leaving Slavia with much to ponder at the break. To byl gol dáru.
A frenetic first half gave way to one in a similar vein. Rafael Leão's miss provided the Czech side with the wake-up call they needed. Substitute Ivan Schrantz putting his side right back in the tie. But as the game approached its conclusion, Slavia began to tire. And the man advantage would tell once again. Christian Pulisic putting the finishing touch to Leão's dazzling footwork. A 4-2 victory for Milan, who are firmly in the driving seat as the tie heads to Prague. Whilst for Slavia, encouragement will be taken from a battling performance. Si myslím, že jsme ukázali, o čem je Slavia, a bojovali jsme až do konce. A myslím si, že jsme si to vyzkoušeli, že víme, že jsme schopni hrát i s takhle velkým týmem. A věřím tomu, že v Praze ještě AC Milan potrápíme a věříme si.